dnešním videu vám ukážu ty nejlepší skiny pod $1 na všechny shotguny v Counter-Strike 2. Dejte mi určitě odběr a like a my se můžeme vrhnout rovnou na to. Ceny znovu beru ze stránky csgoskins.gg, takže počítejte s tím, že ceny se můžou pár centů lišit. Jako první skin tu máme ten Max 7 Monster Call. Podle mě naprosto nádherný skin a takovýhle barevný, tak do modra a růžova laděnej, krása. Já osobně Max 7 nehraju, ale pokud ji hraješ, tak klidně si to kup a v minimal wear kondici vyjde na $0,66. Pak tu máme skin na Novu. Levná, hodně používaná shotguna. Na tu jsem vybral takovýhle krásný ohnivý skin Worst Horn. A ve field tested kondici vyjde na $0,92, takže krásný skin za málo peněz. Na upilovanou brokovnici jsem vybral skin Origami. Takovýhle krásný žlutý skin, takže pokud skládáte nějaký žlutý inventář a nechcete za to moc utrácet, ten skin si myslím, že pro vás bude naprosto ideální. Ve Factory New kondici vyjde pouze na $0,22, což jako za takhle krásný skin na upilovanou brokovnici, myslím si, že krásná cena. Na shotgunu XM1014 jsem vybral skin Ziggy. Takovýhle krásný lesklej skin, já ho sám používám a v minimal wear kondici vyjde pouze na $0,65. Krásný skin, malý peníze, must have. Tak jo, to by bylo pro dnešní video všechno, já doufám, že jste si to velice užili, dejte mi když tak like a odběr a uvidíme se u příštího videa. Tak čus.